pane řediteli, vedení školy, vážení a milí učitelé, milí studenti a přichystové. Dovolte mi, abych vás nejsrdečněji přivítal na naší studentské akademii, kterou sice pořádáme k příležitosti Dne studentstva, který je vzpomínkou na události ze dne 17. listopadu, ale už nám na záda dýchají Vánoce a mám za to, že i letos se akademie ponese v duchu následujících svátků. Někteří z vás to letos vidí prvně. A někteří už posledná. Karel Čapek by si řekl, že na světě nejsou nejkrásnější věci, ale okamžiky. Dnes nám jednotlivé třídy rozbalí své dárky, svá vystoupení. Tak doufám, že se spolu s námi těšíte na spoustu nezapomenutelných okamžiků. Teď bych chtěl předat slovo panu řediteli magistru Josefu Žáčkovi. Potlesk! Co bych vám měl ještě říct, tahle akademie se začala na školě dělat tehdy, když skončil ten studentstva, nebo lépe řečeno, ten studentstva, když se stal státním svátkem. Možná bych tady pány doplnil, že ještě taky vzpomínáme na to, jak zavřeli vysoké školy nacisté. Čili nejenom 17. listopadu 89, ale i 17. listopadu 39. Já vám osobně popřeju, vám, učitelům, hlavně vystupujícím, na vánoční svátky pohodu, klid, dobrou atmosféru, potom odpočinek a někdy toho ledna, nevím kolikátého 4. Jo, jako správně, se těším, tak zase přijdete do školy. Tak se mějte pěkně a užijte si to dneska. Děkujeme za prostor, pane řediteli. A teď bych se tě chtěl tohle zeptat, jestli se nemáte. To víš, že jo? Ale zatím to vypadá na podzim. Nevlí nosí trávo. No úplně jo. Na hodně počasí. No a na některých místech tady sněží celoročně. Tak si tu atmosféru pojďme ještě trochu zesílit literárním textem třídy I2 od Edgara Allena Poea Abraham. Aplaus. Edgar Allan Poe Abraham. Jednou o půlnoci moje horečko rozjímají nad divnými slovský věry prastaré a záslužné. Když jsem klímal v polospaní, ozvalo se z naredání velmi jemné zaťukání na dveře. A pak už ne. Je to návštěva či zdání, bylo to tak nezvučné. Jednou jen a pak už ne. Již při vzpomínce v lednu, myslím, že to bylo v lednu, každý upík vrhal s ním jen přede mnou a dál šlo. Toužil jsem po podobění, marně hledaje v svém čtení ulehčení od moře nad Londýnem, když poslušné světice zvou nad jménem dívky nazdušné, když byla mou, a teď už ne. Smutný šalec záslov léze dvábí a ujímavé s průzou, když jsem do té doby neznal ani přibližně. Abych skryl své polekání, říkal jsem si bez ustání. Je to hosty z nenadání, zaklepal tak neslyšně. Pozdní hosty z nenadání zaklepal tak neslyšně. Jednou jen a pak již ne. Tu má duše vzmužila se, řekl jsem, bez rozpaků v hlase. Prosím, pane nebo paní, odpuste mi velmožně, avšak byl jsem v polospaní, když jste přišel z nenadání. Přeslechl jsem zaklepání, je to skoro nemožné, že jste klepal vy. A poté otevřel jsem úzdušně. Venku tma a víc už. Hledě dlouho do tmy s Prahou, jste v pochybách a v strachu. Dlouho snil jsem, jak se nikdo netroufal snít mimo mne, ale ticho bez rušení. Ani slůvka na znamení jenom plantal slovem. Lenoro, Zní zimničně. To já šeptal. Lenoro. A ozvěna dí zimničně jenom to a víc už ne. Vrátil jsem se do pokoje, velmi divě se a boje, když jsem zaslechl silněji nový škapat poblíž. Jistě, co za chumelice, padlo mi na okenice. Podívám se ze světnice, co si zač, kdo budíš mne. Slumím na okamžik srdce, najdu tě, kdo budíš mne. Vítr a nic jiného
Vyrazil jsem po pěnici, když tu s velkou motanicí vstoupil starodávný Havran z domu, když jsou tak záslužný. Bez pokory, bez váhání, nešeně jak pán či paní, usadil se z nenadání v póze velmi výhružné na poprsích haledy. U póze velmi výhružné si sedl jen výcušné. Pták v svém neberovém zjevu ponoukal mě do úsměvu, vážný, přísným chováním, jež bylo velmi vybrané. Ač ti lisáko kol v kůzi, jistě nejsi Havran hrůzy, jež se z podsvětního šera v bludné pouti namané. Řekni mi své pravé jméno, plutonovský Havrané. Havraně. Vítkrátné! Čas se pohouzal ptáka, než takhle se chvilku krátá bezobsažnou odpověď, když prozrazuje bezradně. Velmi dobře vím, že není skoro ani k uvěření pták či zvíře, jež si ledí v póze velmi záhadné na poprsí nad dveřmi. V póze velmi záhadné a říká si, Už víckrát ne. potom sedě na mnou ustal právě rozhodl, jako duše jedna slovo samotářské zabrana. Až jsem si řekl Bohu, takže nedošlo mu to až k slovu. Věřím pevně na předtím, osud často okradne, jak mé naděje i on se kránu odtud vykradne. Však Havraní víckrátné! Zaražen a na mě hledí s přiléhavou odpovědí. Říkám si, Teď bez pochyby pochyt velmi obratně, od pána jež osud vedl, neštěstím a navždy svedl, takže nic už nedovedl zpívat než ty bezradné, pohřební a smutné písně, refrény tak bezradné, jako je už víckrátné. však Havran bez ustání ponoukal mne k usmívání. Přistrčil jsem křeslo, mysle, že mě něco napadne. Když se roužím do sametové chumíka na to větu, přemýšlé, co asi, nad čím řekl své bezradné? Nad čím příšerný ten pták říká svoje bezradné? Už víckrát ne. Tak jsem seděl nad dohody. Mlčky, marně, bez náladu, pod ptákem, jenž v hloubi prsou nepřestával podat. Klesl jsem zamyšlenou tváří do podušky na polštáři, na níž padá alba. Zářivadné, dlé a malátné, ale do níž nepoří své ruce, dlé a malátné, ona víckrát. Zdálo se, že pustíní lahousné světlo odvadila, že se bez pochyby anděl zvací z nedopropadne. Chudáku, tvůj Bůh ti směl, posílal jsem pro úlevu balzám na tvou starou něhu, po němž navždy vychladne, po němž láska klenoře v tvé mysli navždy zapadne. Však na vrandě Víckrát! Proroku, mene tekel, ať si pták nebo spekel. Synu podsvětí a přece proroku podhádat mě. Statečně být opuštěný, žij zaklep v této zemi. Dům mám hruzu obklíčený, zda tvá věžba uhádne. Zdali najdu balzám smrti, zda tvá věžba uhádne. a vrandí. Už víckrát! Proroku, mene tekel, ať si pták nebo spekel. Při nebi ještě nad námi je, při Bohu ještě lekámne. Rci té duši jež žal tají, zdali aspoň jednou v ráji. Tuj svatí nazývají Lenora, kdy přivine. Jasnou dívku Lenoru, kdy v náručí své přivine. A vrandí. To zřek jistě na znamení, že se chystáš k rozloučení. Táhni zpátky do bouře a do podsvětí, satane. Nenech mi tu starý lháři, ani pírka na polštáři. Neruš pokoj mého stáří, opust sochu, satane. A vrandí. Pak se klidně ulebení, stále sedí jako ďábel na bělostných ňadrech palasatém. Oči v snění přihmouřeny na pozadí bílé stěny. Lampa vrhá beze změny jeho stín, jimž uhrané. A má duši z toho stínu, jimž nenavždy uhrané, nevzchopí se. Víckrát ne. Doufám, že jste si všimli, požováním sám spolumoderátor se musel zdávit, bylo mu trochu nevolno. Zřejmě to včera přednám s kofolkou, ale nebudí. Tak pojďme na to, představuji vám Oldřich a jejich sexy vystoupení Důchodci. Se vedne v noci. Důchodci 11, když mrzí pouze v kyně. Auf wenn ihr
Chcete si taky šlápnout? Z vás možná odpočine, možná se i prospí, protože bude video třídy I1.
To je tak všechno. Tak budeme pokračovat trochu vánoční číslo. O2 a jejich čekání na koledu. Jsou docela zvědaví, co to bude.
zkoušeli. Dneska jsme přesně organizátorům řekli, jak to má vypadat, ale vidíte, jak to dopadlo. Takže zřejmě, jo, všechno jsme museli udělat jinak. Jedeme až na konečnou, vystoupíte si až ve Volyni. Dobrý den, hlásí se vám z Hoštic komentátorka regionálního rádia a televize Šlak SRO. Možná vás taky ještě dneska trefí. Jmenuji se Vilma Spanilá. Víte, vždycky jsem se snažila o to, aby mé image bylo v souladu s mým jménem až do dnešního rána. Ovšem nepodařilo se. Vlak v Hošticích pouze přibržďoval, nezastavoval. Nicméně neseme vám tady reportáž o tom, jak se tady chystá jedna veliká svatba, kdy si Blaženka Škouková má brát Vencu Konopníka. Je to událost roku, nejen tady na vsi, ba v okrese, v kraji. A myslím si, že možná i dnešní politici, jak je znám, kvůli tomu svolají mimořádný senátní výbor. Ale už jsme teďka ve středu dění, tak se teď podíváme na to, jak to tady vypadá. Vidím už rodinu Konopníkovou tady nastoupenou, tak se jim budu snažit předat slovo. Ale občané jsou tady velice divocí, tak nevím, jestli se mě to podaří. Prosím, jak byste se k tomu, paní Konopníková, chtěla k tomu všemu vyjádřit? Znáš jí? No jasně to je. Znáš. Je tam máma. Je to blbost, to vám říkat pořád. Že se nestydíš, že to zapírá vlastní mamice a háda očí. Ty ta máma je celá co koukni na ten nosánek. Ale prosím tě, nosánek, tak řekni něco. Co by mě měl říkat? Toto by měl dát pořádně přes zubu. Ostudu já. Nepodížej se, alimenty budeš taky tak jako tak. Viděli jste a slyšeli jste slova znalého muže. Ty alimenty bude platit tak nebo tak. Ale už vidíme, že přichází Škopková s malým Jirkou. Vidím králíka, tradiční jídlo, zřejmě chystají svadební pohoštění. Drž ho več. Pořádej králíky. Co králíky? Člověk má pořádně co zhádí do huby a vy samou roztažností nevíte, co byste jedli. Co? Chce se mě zlíklit, že ani punťa to nežere. Já ti jednu fláku si svou posereš. Jdeme domů, přijdeme do káje. A ten dva.
proudit do domu, jestli tam ještě nenajdu nějaké a neuslyším nějaké bližší informace. Táto, ty se jsou. Jenom trošičku. Pane Bože, to je strach, že mi jeden pad. Co to píšeš? Dělám si seznam králíků. Pane Bože, jaké se píše ve slově samice? Tvrdé. My hledíš smíkace. Slyšíš tam někdy samice? Ty máš místo v osmi. Čau. No zamek jsem přece. Takže řekne mi někdo, co se tady děje. To se zeptej mámy. Co se stalo? Zeptej se kohovenci svýho. Co se stalo? Ať se ti pochlubí, dobytek jeden, že má nějaký dvouletýho partnera, chci si couhnout, nějakou pražskou. To se stalo. Co? A mami, co je to coura? Hele, zde jeden. A tati, byla ti taky někdy tvoje máma? Ne, jenom ta tvoje. A Kája, pan doktor Kája už ho v dálce vidí. To je nový ženich Blaženky. No se na tým to dobře dopadne. Škopkové se velice líbí. Vítám vás, doktore. Posaďte se u nás. A teď ty víš, že já nepiju. Na zdraví, zdraví. Spoluobčané, jak to na těch svatbách dopadá. A už vidím, nevidím. A co, Kája? A kde je Bláža? Protože na půdě. A nejsem na ní moc starý. Starý, já starý. Krasavec, ale opravdu inteligentní krasavec. Inteligentní, ano. Blaženko, tady je tvůj Kája, já tě asi miluju, já si tě asi vezmu. Si doktora nevezmu, co jsi to řekl, Kája, to šíš. Já ti dám můžu, koho si vemeš, kdyby tě zaptýval. A vidím, že se blíží pan farář s Cecilkou, za chvílku tu bude celá vesnice. Holky už utíkají, ztrácejí hůlku, která doběhne první. Velebnosti, už se poprali. Kuška Lišová. Pánov Mario Podstupecká, vidíš to? A tak to končívá na naší vesnici. Svatba ještě nebyla, ale příště se k vám zase přihlásíme z naší středy, naší oblíbenou regionální televizí Šla SRO. Jestli vás doteďka netrefil, tak vás příště jistě trefí. Jedna za velice vtipné představení. Máme upřímnou radost, že dnes vše fungovalo. Jako další nám zatančí skupina slečen z O4. Včera jsem se ptal jeden z nich, jak je mám uvést. Tak mi bylo řečeno, cituji, řekni, že zatancují pipinky z O4. Tak tady je máte, pipinky z O4, prosím.
My bychom rádi vyhlásili komerční přestávku. Všichni víte, co to znamená. Na cigáro chlastá to nejsou. Předávám slovo. Takže jak už víte, tak jsme si připravili pro vás soutěž. Já bych potřebovala 4 dobrovolníky. A určitě se hlásí pan ředitel a pan učitel Korák. A ze žáků bych poprosila třeba Kočvaru a Čerta. Pojďte taky sem dopředu. Tak bude to soutěž v hádání obrázků, budou tam třeba slavné osobnosti a tak různě uvidíte. Tak začíná první obrázek a budete hádat, kdo to je. A budete po každém tom přidání jedné části budu chtít slyšet nějakou odpověď. A začne teda pan ředitel. Jestli už máte tým. Číslo 1 je to blondýna. Právě, ale chceme slyšet jméno. To jsou další obrázky. Vidíme dál. Tak teď ty pojďte se vrát. Tak je to ještě stále těžké, tak poprosím další obrázek. Jste popřemýšleli, kdo to může být? Správně náušnice. Tak další obrázek. Nemáte tip nikdo? To někdo mohl být? Ale řediteli, nemáte tip, kdo by to mohl být? Nemohla by to být paní učitelka Šermáková. Není to ona.
taky známá osobnost, to určitě znáte. Tak zkuste hádat, zkuste typovat. Je to chlap. A teď jméno teda. Máš tady mikrofon? Tak dál teda obrázek. Správně. Tak jdem na další obrázek. Stas se vyrovná 1:1. Tak zkuste hádat, to by mělo být jednodušší. Tak jdem dál. George Bush! Není to George Bush. Mr. Bean. Váňa je to správně. Čili Stas se spíše takhle jedna pro učitele. Prosím další obrázek. Tak teď se soustředíte a zkuste hádat. Další obrázek. Není to suchý. No, jste se poznal. Kluci, snažte se. A jdem další obrázek. Správně. Nevím, podle čeho jste se rozhodli, jestli vy, ale máte to. A stav je teda 3:2. Přirovnání a prosím další obrázek. Tak, zkuste typovat. David Rád. Není to David Rád. Není to Vítek. Je to taky známá osobnost.
A je to poslední obrázek, takže teď se může rozhodnout. Není to Zelinka. Ano, je to Svěrák. A to byl... Je to poslední obrázek, takže stav je nerozhodný 4-4. Takže děkuji za účast. Za zajímavou soutěž a doufám, že i ostatní hádali s nimi. A teď si zase dáme takovou odpočinku, případně i spánku. Přivítáme i 4 videoparodii na legendární Mortal Kombat. Jsem sám zvědavý, co to bude a hlavně na ty fatality.
Ale můžeme si pustit, že za chvíli přichází A3 a jejich agroscénka, a nevím, jak si dělá, jakože, jo? Pojistky, jo? Takže děkujeme A3 i za zajímavou ukázku si života ředitelce, ale asi nedělství tak Aťko já, jo, protože agroekonomí rozšířený obor samozřejmě, však já jsem věděl, že třeba vždycky jezdí z traktoru, podující právě, že jo, něco takového, velký takový, no, já jsem takový krávu, chtěl bych si to ale zkusit, třeba to může být zajímavé. No, tak teď třeba A3 ukážu, jak se to vykrát. Fakt se mě těším.
Jsme škaredé sestry. Jsem Kuruška. Jsem dobrá víla. Byl jednou v jedné neznámé a vzdálené krajině princ Vaný. Jsem krásný princ. Žili tam i škaredé sestry. Jsme škaredé sestry. A sestra škaredých sester Popluška. Jsem Popluška. Jsme šťastné, že můžeme jít na bál. Jsem tak smutná, že nemůžu jít na bál. Popluško, přines nám slavnostný šaty. OK. Jsme tak šťastné, že můžeme jít na bál. OK. O něco později. Jsem tak smutná. Nebuď smutná, jsem dobrá víla. Jsi velká. Proč jsi smutná? Nemůžu jít na bál. Ale ty tam můžeš jít. Ale já tam nemůžu jít. Ale ty tam můžeš jít. Ale já tam nemůžu jít. Ale ty můžeš. OK. Dám ti krásné šaty. O, jak jsou krásné. Dám ti strakaté ponožky. OK. Dám ti skleněné střevíčky. Díky, jsem tak šťastná. Můžeš jít na bál, ale musíš se vrátit do půlnoci. OK. Později na bál. Jsem krásný princ a jsem tak krásný. Jsi krásný. Vy, zatancuji si s tebou. OK. Žádlíme. Jsem tak krásný. Jsem dobrá víla. Zanedlouho přišla půlnoc, voní zvon, výjimka půl. O, pardon, musím jít. OK. Odchází. Ale ne, ztratil jsem střevíček, musím se vrátit domů dřív, než všechny moje věci zmizí. Stačil střevíček. Musím ji najít, když to zaženu. Další den. Jsem tak smutná. Jsem dobrá víla. A jedem. Potom krásný princ přišel do domu a byl tak krásný. Jsi krásný. Vy jste tak škaredé. Přinesl jsem vám střevíček. Chcete si ho zkusit? Je mi dobrý. Není ti dobrý. Ale je mi dobrý. Ne, není ti dobrý. OK. Chceš si zkusit střevíček? OK. Je ti dobrý. Jsem tak šťastná. Jsem tak šťastný, vezmu si tě za ženu. OK. Žádlíme. Jsem tak krásný. Jsem tak šťastná. Jsem dobrá víla. Žili šťastně a měli hodně dětí. Velmi povedené vystoupení. Kdo uklidní, to se líbí. Máte tu celý doslova.
Naspívajte